nový Tucson z Nošovic je mezi zákazníky zájem. V produkci HMMC i v březnu tvořil téměř 70% výroby. Nově se vyrábí i ve verzích plug-in hybrid a N-line. Celkem bylo minulý měsíc vyrobeno 28 500 aut. Výroba tak běží naplno. Modelová řada i30 tvořila přes pětinu vyrobených aut a na Konu Electric připadalo 7%. Největším zákazníkem je Německo. Pro tamní trh je určeno 16% březnové produkce. Druhá je Francie a třetí Velká Británie, která tak i po Brexitu zůstává důležitým zákazníkem pro nošovickou automobilku. Čtyři z pěti aut, které byly letos vyrobeny v HMMC, mají benzínový motor. Manuální převodovku má přibližně třetina aut.